Ako sa začal tvoj príbeh v Anglicku a prečo si mala takú dramatickú zápletku na začiatku? Tak ja som prišla do Anglie zhruba pred 6 roky. A začala som klasicky ako v hotelu pracovať s přítelem přes agentúru. No a abych to skrátila, tak my sme sa potom asi po roce chtěli přesunout do Londýna a začít svůj vlastní biznis. A vrátili jsme se teda v podstatě po roce do Londýna, neboli do Surrey, tam jsme dělali 3 měsíce také v hotelu, v restauraci a potom jsme se dostali do takové situace, že jsme měli problémy jakoby s jídlem a měli jsme otravu, vlastně infekci, takovou otravu jako jídlem. A potom se stalo to, že jsme se teda jako, že nás vyhodili na základě toho, že my jsme vlastně jako nedocházeli do práce, protože jsme byli jako na nemocenské. A měli jsme asi týden na vyklizení jakoby pokoje, protože jsme tady neměli vlastně bydliště a nic. Tak jsme se vlastně za týden dostali, za týden jsme si prostě během jako takové rychlé doby jsme si našli byt v Londýně, v centru Londýna, kde žijeme teda jako doteď. No a pokoušeli jsme se v podstatě jakoby začít ten biznis. No a asi na potřetí, trvalo nám to asi 3/4 roku, na potřetí jsme se tam teda dostali s naší vlastně ideou. A potom se stalo to, že my jsme měli půl roku jakoby podporu, biznisovou podporu a po půl roce v podstatě ten biznis, jako, který jsem měl v podstatě rozjet, tak se nerozjel. No a potom čtyři měsíce jsme vlastně neměli vůbec co jíst, neměli jsme vůbec jako chleba, vodu, nic, protože jsme vlastně neměli práci, pořád jsme jakoby, jako chtěli rozjet ten biznis. A právě kamarádka, která se mnou dělala v tom hotelu v Surrey, tak mi nabídla vlastně takovou brigádu, že bych mohla dělat jakoby pro masařskou společnost, pro jednoho Slováka a zvedat jakoby telefony z domu. No a samozřejmě ta existenční situace, že byla takhle jakoby vyhrocená, tak já jsem samozřejmě nepřemýšlela, okamžitě jsem vzala prostě práci, kterou mě byla nabízena vlastně kamarádku, které jsem důvěřovala a znala. No a potom to spočítalo v podstatě v tom, že jsem zvedala telefony a byla jsem doma a mohla jsem pracovat na tom svým biznesu prostě dál. No a asi po 3/4 roce se stala vlastně ta událost, že mě prostě sebrali na ulici, dali mě pouta na ruce, nebo po roce a půl, už prostě nevím, tak se tohle stalo a vlastně odvlekli mě jakoby do vězení. No takže tady po téhle zkušenosti v podstatě už mě potom samozřejmě došlo, jako o co jde, nebo už jako i předtím mě to trošku jakoby došlo, ale tam potom jako vznikly takové jako různé věci, které jsem se dozvěděla zpětně, že ten člověk vlastně, když je v takovéhle situaci, tak samozřejmě si ty všechny věci nespojí, protože samozřejmě myslí na ty peníze v tom klasickém kolečku, v klasickém vlastně systému, že potřebuje peníze, člověk vám je dluží a prostě a tak to furt chodí do kolečka, ten člověk je nucený vlastně jakoby pracovat a dělat něco, co vlastně nechce. Veľa českých a slovenských dievčat má povestu v Anglicku ako ľahká korisť, respektíve ľahké dievčata. Ako to vnímaš? No, určite bych to takhle neřekla. Ja som sa s tým teda nesetkala. Nejakým spôsobom som sa s tým setkala až v době, kdy som tady tuhle práci vlastne dělala a následne asi po 3/4 roce som zistila, že to nie sú masáže, ale je to vlastne prostitúcie, co som sa dozvedela na základe toho, že toho šéfa, ktorý měl tu masářskou společnost, vlastne zatkli. A pak jsem se dozvídala samozřejmě takové ty informace, jakože na tom pokoji se dělí jiné věci a tak dále. Ale jakoby, co já vnímám tady v Anglii, tak vůbec jsem se s tímhle jakoby nesetkala, jo. Že máme takovouhle pověst nebo něco. Takže nevím. jako vím, co Angličani dělají, že nás hází do jednoho pytle jakoby s Polákama, že jsme jakoby z východní strany a že jsme takový jako, neberou nás nějak jako extra dobře, ale setkala jsem se i s lidma, kteří berou jako Čechy nebo Slováky jako velmi pracovitý lidi, takže neřekla bych, že máme takovouhle pověst, aspoň jako jsem se s tím nějak extra nesetkala, takže nevím, co víc bych na to řekla. Celá tato zkušenost v tebe probudila obrovskou vnitřní sílu a napísala si o tom knihu. Pověš nám něco o tom? Ano, napsala jsem knihu Vězení jako dar, tady můžu ukázat. A je to kniha o tom, že jak jsem prožívala celý ten proces, co se mi vlastně celkově stalo. Zaznamenala jsem tam i své myšlenky, které se mi vlastně tu dobu honily hlavou, aby vlastně pomohly lidem z těžkých životních situací, tak jak se stala mě, aby nahlíželi na ně na jakoby lepším pohledem. A mám tam dokonce i 21 příběhů žen, s kterými jsem se ve vězení vlastně setkala. Takže určitě doporučuji si přečíst
protože těžké situace v životě stále přichází a tím se nevyhneme, to přirozeně běží a je to určitě, a my na ně neumíme reagovat, takže proto jsem i tu knihu napsala, aby lidi prostě mohli reagovat na ty těžké situace. A i takéto příběhy přináší život v Londýně.